try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts I've no need for anymore, 'cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me. Zdravíčko, doťák. Dej už pokoj. Jo, promiň. Já jsem byl zase už nachystaný na to, že bude nějaká připomínka. Nazdar. Vítej. Jak se těšíš na podzim? Jak se těšíš na druhou vlnu koronaviru? Protože lidi museli do Chorvatska na dovolenou. Ano, museli zaplnit ty instáčky těma fotkama generických pláží. To je výborný. Víš co, za ten nárůst těch nakažených jim to stálo. Jo, víš co, ono to je vtipný, že tyhle postapo hry, to teďka fikce, a za 20 let na ně budeme koukat jako na historický materiál. Na dokument. No, to je přesně ono. Můj oblíbený dokument je stejně Jurský park. Já myslím, že tohle to by asi dokument nebyl, protože že by si během asi 5 minut povraždil 60 zombíků, nevím, ale... Tak víš jak no, situace si to žádá. Tak ještě nejsme na konci druhý vlny, že jo? Tohle počasí je to, čemu se v Anglii říká slunej den. No běžnej den, no ne slunej. No jako viděl jsi to letošní léto, to je hrozný, to stojí normálně za starou bačkoru. Hlavně ono to je takový nepředvídatelný, to je jeden den máš horko, že by si zdechl, druhý den potom máš zimu, protože chčije. A nic mezi tím? No, tak víš co no, aspoň to jde hezky ruku v ruce s tím rokem 2020 no, co se nepředvídatelnosti týče. ten vyžral tu kompletní randomáž. Jo, to jako jo, to jsi viděl. Protože víš co, tenhle rok, zjevně jsme si ho neužili dostatečně, tak nám musí pořád dávat to, co pro nás má. No víš co, má nachystaný odměny, no. Jo, to rozhodně. A tak Pentagon teďka odhalil, že má nějaký materiál z nějakých UFO plavidel. Protože oni teďka žijou, oni to tam nějak jako přeorganizovávali. A Pentagon, co se právě týče tady ty UFO divize, jako chtěl být jako transparentnější, jo, protože oni nějakou dobu zpátky vydali nějaký ty UFO videa. Kde prostě piloti viděli v obloze nějaký divný svinstvo, tak vydali tyhle asi 3-minutový videa. No a teďka, asi před 2 dnama, právě vydali nějaký prohlášení o tom, jak se k ním dostal materiál, a nějaký prostě neznámý materiál, a po bližším zkoumání to podle nich je z nějakého plavidla, protože to složení toho materiálu není nic, co by se dalo vyrobit tady na Zemi. No, tak pěkný. A jako já nejsem žádný konspirační teoretik, jo, co by si myslel, že E.T. volá tady k nám domů, jo. Ale musím říct, že mimozemšení by byly pěkný završení roku 2020 teda. No a tak nemusí být nutně hrozba, že jo, to já jako spíš větší hrozbu. Hele, takhle, když se řekne nějaká mimozemská rasa a politik, tak furt vidím větší hrozbu v tom politikovi a toho máme tady na planetě. OK, ale kdo je větší svině? Politici nebo marketáci? No. Protože já myslím, že politici se o sobě uvědomují, že to jsou svině, ale předstírají, že nejsou svině, když já si myslím, že marketáci si myslí, že to nejsou svině a neuvědomují si, že to svině jsou. Ne, hele, marketák ví, že je svině, ale on je na to hrdej. No i když to politik taky, no. Jako kde, hele? Jo, můj přístup k tomu vždycky byl, že mě úplně jedno, když je někdo svině, jo. Mě jenom vadí, když je někdo svině a říká o sobě, jaký je andílek, jo. Ale pokud někdo chce být svině, tak ať klidně je, podívej. Každý z nás musí být nějaký. Ale... Já vím, co? Ale zas víš co, když někdo bude svině na tebe a řekne, že je andílek, tak tebe nebude srát to, že si o sobě myslí, že je prostě ztělesnění Krista. Tebe bude srát už jenom to, že je debil. Jo, takže ono zase jako v tomhle ohledu není moc jako kam uhnout, prostě je to svině. Sviní zůstane, je úplně jedno, co si o sobě bude myslet, protože to je svině, to je prostě, to je diagnóza. Koukej na něj. Už mu taky začali upadávat kotníky. Ještě je má. Jo, zatím ještě jo.
To je nějaká kuše, ne, na zemi, nebo luk? To je brokovnice. To, to je brokovnice, to vypadalo z jednoho pohledu jak nějaká kuše. Ne, to jenom ještě šálej v oči. No, šálej, no. Jako víš co, výhoda je, že pokud přijdou na zemi mzáci, tak za prvý Last of Us 3 bude hodně zajímavá. No, počkej, to záleží na panu Drankmanovi. Koukej, no, to, no, koukej na ně. A za druhý, my budeme si... v pohodě, jo. Protože první, kdo se do toho, první, kdo se do toho nasere, bude Amerika. Ano. Takže pokud ty mzáci budou mít laserový kanóny, tak třeba se to vyřádí na Americe a nás nechá na pokoji. Ale říkám, jako nemusí být nutně zlý, to je jako když Indián poprvé viděl vlák, no taky si myslím, že to je pětihlavá saň a nebyla. A to já se nebojím toho, že ty mzáci budou zlí. Já se bojím toho, že náš první instinkt po tom, co je poznáme, bude jednou z nich odstřelit a začít to kuchat, aby jsme věděli, co to je zač, a potom, že začnou být zlí. No jenže víš co, to je prostě přístup právě ta Amerika, no. Jako... Ty jsi mi šlápl na pozemek, vole, vytáhne z nějaký strejc brokovnici, vole, zastřelí tě. To je jako... To jsou takový ty lidi. Opět, jejich rodokmen je rodokruh. Já vím, ale víš co, to je prostě takový... Jimmy, to byl pošťák. Makory. Jimmy, to byl pošťák. Mně to jedno, stoupl mi na pozemek. Jméno je Buford, asi jedí mě prdel. To jsou takový ty lidi, no. A on tam zase projenuje sem hamru, tak půjdu domů a ojedu se hegru. A víš co, svědí mě prdel, tak zastřelím pět lidí. No, to je... Moje jméno je Buford, asi jedí mě gule, no. To je přesně ono. Hele, věděl jsi, že většina Američanů, že prakticky... Jsou dementi? Ne, prosím tě, většina lidí jsou dementi, to není... Hele, Jardovi provazy. Ale věděl, že normálně v Americe prakticky rychlovární konvice neexistujou? To je něco, co oni vůbec téměř nezná, jako neříkám, že tam nikdo nemá rychlovární konvice, jo. Ale u nás, když přijdeš někomu domů a nemá rychlovárnou konvici, tak si říkáš jako já, když to je úplně normální vybavení domácnosti. Teď přijde ten moment, kde daťák řekne, že nemá rychlovárnou konvici, mě to je jasný. Mám jí rád. Ale oni normálně dělají to, když si chtějí udělat čaj, tak oni normálně běžně dělají to, že dají vodu do hrnku a hodí ho na minutu do mikrovlnky. Jo, to vím, a to je šílenost. To je praštěný na polici. No tak, oni vždycky byli takový trošku jiní, no. Víš co, naťága, jako hele, tenhle rok. Mimochodem, pokud mám udělat to, co mám udělat, tak to je pěkný puclík. Ale já tenhle rok si začínám myslet, hele, že ono to není lokalizovaný na jednom místě. Často furt ještě jo, ano. Jako, naťák, já ti nevím. Hele, podle mýho je prostě tím, že lidi se strašně zhlídli v těch amerických stylech, taky zapříčení tím, že prostě lidi jsou větší a větší dementi. Ale jako Ameriku bych opravdu nijak neobhajoval před tím, že prostě tam ta míra těch zajímavých lidí je... Naťák, ty, já to říkám pořád, jo. Ty jsi jako ten strejda, který u díku zdání začne říkat, jak za totality bylo líp a babičkou budu muset čouknout do kredence. Ale já vím, že to není tvůj prostě náhled na věc, když ten náhled je špatný, ale jo, prostě smíš se s tím. Hady komu za tvý náhledy potom budou lidi nadávat? Nikomu nebudou nadávat. No? Teď jsi tady naštval chlapíka. No? A chlapek už byl uklidněn, hele. No, není. No. To se já jsem chtěl vystřelit lukem, já jsem po něm nechtěl hodit láhev. A do hajzlu, ale vystřel. Vystřel, takže se vůbec neměl snažit. A to mě lidi chválili, ten gameplay v té minulý epizodě. Víš co, ty to musí vyvažovat. Jo, to jako víš co, to jako nechci zase, aby očekávání bylo přehnaný. Tady platí to vyvažování rovnováhy. Jo, to samozřejmě. To je taková ta rovnováha, kde jednou seš v rovině a potom se skutálíš z té váhy. No, do sraček, no. Interstát. To je vnitřní stát. Mhm. Budeš to pokoušet, jo, znovu? Jako chtěl bych, no. To musel slyšet. No to je podvod. Tak to neslyšel, jo. Tentokrát ho zase na oplátku nezabil jeden šíp, no. Ses netrefil do toho hlavy.
Naťák, já jsem se trefil, okej? Okay? Ta hra je jenom totální bullshit. Máte ráda? To je lepší. Hmm. Vidíš, Elí to má. A dokonce měl nůžky u sebe. Hmm. V té hlavě. Tam bude ještě jeden. Já vím, já vím. Já chci jenom něco udělat, protože mám pocit o tom, jak tahle sekce bude fungovat. Se zhoupneš přes ulici. No, já totiž myslím, jelikož tam byl ten pro vás, že musíš rozmlátit tyhle dvě věci. To prdele! Ano, tak jednu bysme měli. A pak přes to železo ten pro vás přehodit a zhoupnout se tam, víš? To byl jako můj první instinkt. Hoď tam toho klikra. Já bych do toho střelil, ale to bych nejdřív musel mít nějakou amunici, víš? Teď máš? No. Tady Eli, počkej. Tady brzo bude nějaká cihla, nebo flaška, nebo něco. No to jo, ale víš to, jedna věc je mít flašku. Druhá věc je tu zatracenou flašku pak trefit tam, kam chceš. No to jo, no. Ty to totiž nesmíš házet takhle ze zdola. Co si jako si myslíš, že já polezu až nahoru, jo? Ano. No, dobře, no. Tak jsem to si dost, hele, já jsem z fyziky taky mýval 4, podobně jako z spousty jiných předmětů. Ale jsem si jistý, že ta flaška by neměla dost síly na to, aby proletěla tím zatraceným oknem. To by neměla, no, to máš pravdu. A? Hele, ty ve těch flašek tady je. To je náhoda. Oni vědějí, která by je, no. To je náhoda. Až ti dojdou flašky, budeš házet auta. Vlastně tam nahoru budeš muset jít. Budu, ale nepůjdu tam pokaždý, když tam chci růcat zatracenou flašku. A. Teďáku, proč podceňuješ moji lenost? No, nepodceňuju. No? Neměl bys. Kdyby to byla ta flaška od vína, tak ještě vydrží ten zásah. Jsem byl v Tesku. Kdy? Včera? Já nevím, já to mám celý rozhozený, já nemám pojem o čase. Ty jsi byl naposledy venku, prosím tě, někdy, když ti byly 3 roky, ne? No, když to je včera, hele. No. S tím, jak to venku teďka probíhá, tak normálně nemyslím, že antisocialismus... Antisocialismus. Ale antisociální chování je něco, za co by se člověk měl teďka v téhle době stydět, čověče. To jako já myslím, že spíš by se za to měli dávat komendace. Počkej, já už to bylo rozbitý vlastně. Tak jsi byl v Tesku a? No, a já už jsem ti to říkal, já to chci tady zmínit lidem. A tam byly právě takový ty... Cedule, buďme ohleduplní, společně to zvládneme. Jo, tohle. Mezi tím, co se lidi na sebe lepili jak líšťata. A jak oni tam mají? Víš, jak jsem říkal, že ve videohrách je problém udělat, aby se hráči dívali nahoru? No. Tak v reálném světě je problém se ujistit, aby se lidi dolů. Dívali dolů. Protože ty samolepky, že máš držet 2 metry odstup, jo. To jako kdyby na té zemi normálně neexistovala. A já jsem ti říkal, jak mě sjela ta babka. No. A? Jak babka ti řekla, že ve frontě mají být jenom 2 lidi a neuvědomila si, že to znamená, že tam mají držet lidi 2 metry odstup, jo? No, za to dvojko bylo to malý M, no a toho už si prostě nevšimla, no. No. A to se může stát každému. Jo! Je zajímavý, že tohle věci se nejčastěji stávají, ale tobě. Jsem rád, jak realita tě má ráda, hele. Jo, to já mám takový DMPčko real life. Ale víš co, tak zase musíš brát v povaz, že ty máš ten pražský debuff. Jo, no. Kde víceméně máš 25% šanci, že každý člověk, na kterýho narazíš, bude trojnásobný magor než obvykle. Já vím, no. Ale ten debuff je jako poměrně velký. No. Ale tam bylo nějaký psaní. Že jo, já jsem si říkal, no, že to nebyly, že to nebyl jenom hadr. Měl hezký rukopis. A já mám seznam dezertérů. To nebudu číst, nebo zase mě lidi zrušit na Twitteru. Žena 163 Asiatka, André Dominguez, muž 170 Hispánec, Chris Marsh, muž 180 Běloch. Hele, viděl jsi někdy, že by někdo o Asiatce řekl, že to je Azijka? Azijka. Asiatka, já nevím, že? Prosím tě. Já češtinu zapomínám, já pomalu už nevím, co slova jsou. Víme, že v bednách, co ukradli, byly nějaký zbraně, tak opatrně. Bylo by lepší je chytit živý, ale rozhodně, kvůli tomu jako neriskujte. V případě jakýhokoliv rizika, máte svolení je zlikvidovat. Jestli chtěli odejít,
Mohli jsme se nějak domluvit, ale dezerci kombinované s zakládáním nemůžeme tolerovat. Musíme exemplárně potrestat. Ať to všechno přežijete, a když ne, ať je to rychlý. Zlomte vás? No zlomení vozu by to bylo rychlý. No, jde o to komu, že jo? Hele, Daťák, já mám takovou teorii, OK. Já ti nebudu odpovídat na nic, protože jakákoliv odpověď bude špatná, já to vím. OK, Daťák, já mám takovou teorii. Tenhle svět je plný roztroušených kretérů. Podle mě, to, OK. To ti nevyvrátím, ale znělo to nejdřív jako trošku jinak. Podle mě to nejlepší, zarazilo. Co člověk může udělat, co se týče přístupu ke světu, je si uvědomit, že jsi blbej, že nic nevíš. Protože strašně moc lidí si myslí, že ví všechno. To jo, to... Ale tihleti lidi si nezačnou najednou myslet, ale já jsem možná fakt debil. No ono se říká, že každý by měl myslet za sebe. Ale já si začínám myslet, každým rokem víc a víc, že ba naopak. Lidi by neměli myslet za sebe, dopadá to špatně. Cítíš její lásku, Daťák? No, jako nepochybně, hlavně tou načmáranou pičou nahoře. To je ritualistický symbol, to nemůžeš takhle. No, můžu. No, můžeš, to je to nejhorší. No. Tak jako co chceš, no? Já nevím, hele, víc normální existenci v normálním světě, to je toho tolik. Ty? Normální existenci? Hele, OK, říkal jsem, že člověk má jeho snama mířit vysoko. Proč jsem čekal, že to bude fungovat? A to je dobře, že ne? Čekej. Tahle se ti ta sekera neníčí, co, když bouchneš do toho skla? Díky bohu za to. Škoda. OK, koukej na tohle, jo? No. A ty to sklouzne. No. Jo, to je na oběšení. A to je výborný, jak rovnou si můžeme tu operátku tady hodit, no, to je pohodička. Takže jdeš do toho, jo? Sakra. No a teďka jak to dostanu zpátky, víš, to je to. No. No když to vemeš u toho konce, tak by to šlo snad stáhnout. Když už jsme u těch blbejch lidí. Já jsem teďka viděl. Jo. Já nechci u nich bejt. Já jsem teďka viděl, jak někdo na internetu prodává 5G BioShield. Ale ježiš, na internetu je spousta lidí. No, ale jak někdo prodává jakože BioShield proti 5G. A funguje to tak, že oni ti prodají malou USB klíčenku, ty ji zapneš do počítače, ono to vytvoří kolem tvýho baráku štít a budeš imunní vůči 5G signálu, víš? Takže je to předražená USB fleška. Předražená, no tak možná, jenom $700. Cože? Tak to není za stolik, víš co? Na svý bezpečnosti nemůžeš šetřit. Jo. Přeci nechceš, aby tě tady to 5G svinc toho zasáhlo, no ne. Musíš myslet, přeci Daťák na svý bezpečnosti nemůžeš šetřit. No, tak jako... Mimochodem ta fyzika těch lán je opravdu impresivní. Jarda odvede docela dobrou práci. Protože to je česká práce. No, tak. Dejme tomu. A... Do prče! Bravo! To bylo výtečný. Já se to vykašlu normálně. Proč ty videohry jsou tak těžký? Dnešní epizoda bude dlouhá. No ne, ona bude krátká, ale kulový se v ní stane, víš. Aspoň se to uložilo, no, když už. Do prdě, ale ono to není vymlácený. No není. Daťák mě z toho normálně klepne. Už jak na to sereš. Mě z toho regulérně klepne. Proč ty videohry nemůžou začít dělat pro blbý idioty, jako jsem já? Ježi, ty tě dělali po celou dobu, co jsou. No, a je nedělaj pro dostatečný idioty, v tom je ten problém. Ale dělaj. Zjevně ne, hele, když já s tím mám problém. Tak nechceš použít ten, nebo já nevím, jestli to je přímo tady, ale takový ten průzkumnický režim, kdy prostě jenom jdeš a ze tě spouští animace. OK, Daťák, podívej. Já jsem gamer, OK. Ti
Tím to končí, jo. To nikdy ale nepokračuje. To nic nevysvětluje. Ještě tím oknem prolíná střepy. Ale proč mám takový pocit, že dělám něco špatně? Proč mám tušení, že tak jak to dělám já, to nemá být nakonec přece jenom provedený? Ty se musíš víc rozhoupnout, ale ty střepy byly hezký, no. Ono se nejde rozhoupnout! Ale jde. Nejde, když jsem kvedlal těma páčkama do všech světových stran. Hele, kde je snaha, tak tam je i řešení. No, jenže často tam je snaha a potom stejně dopadneš normálně hlavou dole ve škarpě. Podívej. No. Tak. Teďka probereme tenhle manévr. No, neprovádí hlavně tam ten manévr. Já to chci hodit tak, aby to u toho bylo blízko, víš? No, okay. Že ono tím, podívej. Tím, že to je skosený, tak to lano samozřejmě sjede. No, to máš zatracenou pravdu. Ty do těch střepů, ta by byla pořezaná jak nikdo jiný. Ne, podívej, hele. Proto to prohodíme tady, jo? No to totálně bude fungovat, víš? Jo, že si vlastně... Výtečný. Když by ses rozbil ještě to další sklo, tak si to můžeš prohodit vedle a tím pádem bejt blíž u toho. Tak, no. Já nemůžu věřit normálně. Já nemůžu věřit, tam bych to tak nakutnul, hele. Jo, jenže zase to musím hodit tak, aby to lano přistalo tam, kde ho můžu chňapnout. No jasně, a tak když to hodíš na tu dělící tyč, tady, no, na tu lentu, tak se ti tam zachytí a budeš to moc chytit taky. No. Sakra! Ještě kousíček, možná si stál blbě. Nebo ne blbě, ale nedobře. No, takhle by to šlo. No. Dojzlo. Tohle je ta nejtěžší věc, co jsem kdy ve svém životě udělal. Tohle je ta nejtěžší věc, co po mně kdy jakákoliv zatracená videohra chtěla. Ale to není pravda. Tak jak se vede, naťák? Oh, jak se těšíš na tu mimozemskou invazi? Já se docela bavím. Jo, tak to jsem rád. Víš jak, život je o tom, že se ze sebe nesmíš bát udělat idiota. To já vím, že tím se ty řídíš furt, To je na věc, kterou já nemám problém. Jinak by to nešlo ani. Když to hodím takhle, problém je, že ono to slítne na tu blbou střížku. Ale neslítne. Musíš věřit. Jo, pak sleduj. No? No, sleduju, no. Jenže teď to je moc vysoko, no. Hmm? No, co ono to má normální život, ono to chytlo hamok. To lano žije. Můžeš mi říct, co tady děláme? No, snažíme se dostat do té místnosti tam? Jo, to jsem rád, že už se o to snažíme 25 minut. Kde bude stejně jako ve Falloutu 3, tam přijdeš a tam bude napsaný na zdi fuck off. Výborný. Nedá se to prolíst někudy tudy? Nedá, co? Nestačilo by prostě rozstřelit tady to okno v tom dveřích a s klikou zaklepat? Ne, je to zamčený, tam se prostě nedostaneš. Máme ten problém. Tak přece tohle nemůže být tak komplikovaný, tak v čem je zatracený problém? Jako já se často připadám jako idiot, jo, ale tohle je normálně nová liga. Já si myslím, že ty se budeš muset nějak zhoupnout, že to s tím je počítaný. No, to je moc vysoko, anebo si tam něco dovíst. Nějaký kontík. Nějaký kontík, jo. Že tady nic nebude takovýho. No, tady je úplně kulový všude. Buď to bude v nějakým vevnitř. Prostoru. Ach jo. Víš co, už tak. Aby tady byla ta změna klimatu. Už aby z téhle země udělala Fallout. To by ti nepomohlo. Asi ne, no. Kdybys akorát tyhle ty rebusy řešil místo ve hře v reálném světě, což by dopadlo víš jak. Hele, já si plně uvědomuji, že v apokalypse bych byl ten první, kdo by umřel.
No tak vidíš, tak proč chceš změnu klimatu, ty vole? Podívej, jo, já ti ukážu, jak se strašně nejde houpat na tomhle. Ty se musíš rozhopnout na tu střížku. Ale tu nejde, chápeš? Tady už seš moc vysoko. Teď kvedlám páčkama, jo, a nic. A jak to, že to nejde, když minule to šlo? No, tak teď to nejde. A to je chyba, ale... Podívej, můžu šplhat? No, no tak na trubku, jako Sam Fisher. Můžu se rozlížet? Jak to, že se nemůžeš rozhoupnout? Můžu se točit jak jelito? Můžu se točit jak hovno v trávě? Hej, hej, hej! No? Ale to netušíš, jakou démonickou kombinaci kláva jsem se zmáčku normálně. Musím držet páčku, musím držet L1, to musím držet R1. Ježíš, no málo kláves na gamepadu, no. Ježíš. No, to je přesně ono. Totálně by šlo rozbít tohle okno, totálně by si mohlo otevřít zvenku. To by ty dveře šlo normálně vykopnout. Hele, Agent 47, co to je nechal kufřík? Je to ten naváděnej? Potřebuju bandáže, potřebuju killery na pajnáš, potřebuju vitamíny, potřebuju ananas, potřebuju teploměr a polštáři už mají. Jde o to, aby to nebyly ty rektální teploměry. Hele, s kolika spíš polštářema? S jedním. Já asi se 4 a začínám si myslet, že to je důvod, proč mě pořád tak bolí za krkem, hele. No jo, no, to... Šimon, doufám, že si ten problém je, že když já spím s jedním, tak to je málo. Když spím se 2, tak to je taky málo. Když spím se 3, tak to je taky málo. A když spím se 4, tak to je moc. Doufám, že ho budu moc zmačkat a spálit, tak se k nám vrátíš. Už je to, vlastně ani nevím, kolik je to hodin, co si odešel. Vydal jsem se tě hledat, ale spatřili mě ti blázni s kapucí. Nejdřív na mě křičeli, že jsem hříšnice, a pak začali střílet. Utekla jsem zpátky a zabarikádovala se tu. Teď slyším venku jenom déšť, ale bojím se, že tam pořád jsou. Mám utíct? Mám zůstat? Jsem úplně paralyzovaná. Jo, kdyby byla paralyzovaná, tak asi nepíše dopis. Mrzí mě, že jsem tak onemocněla. Mrzí mě, že jsem tě do té nemocnice nechal jít samotnýho. Mrzí mě, že jsem nezůstala v úkrytu, jak si chtěl. Mrzí mě, že jsem v tom Tescu nedržela ten 2metrový odstup. Jestli se něco stane, chci, abys věděla, jak moc si miluju. Vrať se ke mně, prosím, hrozně se bojím. Pajdě. Já jsem, hele, kolik myslíš, že do konce téhle hry najdeme kytar? Ještě tak 3. Já typuju 2 až 3, no. Ale já se ještě vrátím k těm polštářům, tak si jeden prostě rozstříhni a budeš mít půl polštáře. Jo. A to třeba bude ta vhodná... ta? Hele, dělal jsi někdy to, že jsi před spaním dal polštář do lednice? Opět. Ne. Protože já jsem to nedělal, ale víš, kdo tohle dělá? Barney. Proč? Protože mu je teplo. Tak pod chlazením krku to zlepší? Tak jako hele, když si na sebe dáš něco chladného, tak ti bude chladnějc, to na to zase není raketová věda, daťák. Já neříkám, že ne, ale jako za krkem, kde jsou jako hlavní oběhový tepny, si nemyslím, ale že to je dobrý. To bude v pohodě. Jo, no, poslední věta před smrtí, já to bude v pohodě. Hele, taky tvoji rodiče vždycky byli ti, co ti říkali, že si nemáš křupat prstama, protože dostaneš artritidu. Ne, protože já jsem to nikdy neuměl, takže jsem to nedělal. Jak to můžeš ne... Když jenom dáš ruce proti sobě a... No ale mě nekřupou, to je to. Aha, tak sorry, ne všichni můžeme být takový geniální lidi jako ty. Ne všichni můžeme být tak dokonalý daťák. Moje kolegyně v práci, tak ta jenom se tahle jako chtěla dát prsty v pěst, ty ve, a najednou. Prej ale není dobrý, když právě lupeš krkem, no. No, pak jednou lupneš a dolupneš, no. No ne, tak mě jako krkem docela lupe, ale ono to je problémový, protože ono je prokázaný, že lidi, co pravidelně jako takhle lupou krkem, mají mnohem větší šance, že někdy v životě dostanou mrtvici, víš? No, protože oni si ti tam stahují nebo zmáčnou ty nervy, že jo? To bude dobrý. Jo? Podívej. Ale mě to nevadí, mě za krkem nelupe, takže je v pohodě. Je 50% šance, okej? Buď to dostaneš mrtvici nebo ne. Jo, to jo. To je stejný z loterii, 50%, vyhraješ nebo nevyhraješ. No. A když nevyhraješ, tak to znamená, že jsi dostatečně prostě nemával rukama, no. Já jsem to čekal, no. Hele, kdyby jsi ale v tom Lidl stál, jako Magor máchal rukama,
Tak jsem si jistý, že lidi by se o tebe ty 2 metry drželi normálně. No, to možná jo, a možná bych dostal i jako přímo od nich nabídku na pozici jejich vrchního manažera. Bo bys byl jako takový ten nafukovací panáci, co mávou. Víš co? Okej, okay, nevíš, dobře, to je tady jednodaťák, to nebylo důležitý. Já jsem obdivoval poškrábanou televizi popraskanou. No ne, to je jako když hraješ Counter-Strike a nemáš zaměřovač, tak si jeden vyriješ, víš, sekerou do té televize. Jo. Dělal jsi někdy to, že jsi s... Ne. Že jsi s fixou udělal tečku na monitor? Ne. Aby jsi zaměřoval. Ne. Ale, jo, víš, ale víš, jak já vím, že tady to lidi dělají často? Protože dnešní monitory už mají funkci, že si můžeš normálně overlaynout na monitor zaměřovač. Ano, můj monitor právě tohle má... proto to dělaj. No, právě proto to dělaj, protože ty lidi... Aby idioti nekreslili fixkou na to, na monitor. Vem si, že jsi servisák, ty ve, někdo k tobě přijde a... Pane, já mám rozbitý monitor. No tak ukáž, zase tečka od lihovky. A to je vatný pixel. Ne. To je jedno, no, jak to vezmeš tím odlakovačem na nechty. Možná s tím vezmeš tu ochranu vrstu na tom monitoru, ale tak víš co. Co by to bylo zažívat bez rizika? Jo. Tady byl nějaký botanik. Hele, med, ten se neskazí. No, to není med. Jo, to je něco, co vypadá jako med, po tom, co se to zkazilo. No, tady, nedělej to. Nedělej to. Sakra. Naštěstí. Tady pan, který tady byl, tak měl dlouhou chvíli, no tak sbíral, no. Jo, no. Sbíral. Sbíral. I do těch dole. Chceš dát pravý gamer tip? Ne. Když ti mamka sebere Xbox ovládač, tak jí sebere dvířka od trouby. Jo. Aby si nemohla vařit její kastrol. To je výtečný, jo, kastroly se vařej. Tak jak se tomu říká? Caserole. Než jí ho takhle. Ježiši Kriste! Já jsem obecný člověk, já jsem riziková skupina, jak se tam bych dostal infarkt, dvěma goři. A tak ale to bylo hezký. To je tak kvalitní. Bože! A ty vole! Tak ta pojďka nehečo, dobře, ale vychytala. Co je tohle za střelený magory naťák? Ježiš. A teď naběhne na tebe, ne? Au. Tolikou kseky, ne? To jsou ti zvlhky, ne? To jsou ty vovčáci, no. Je. Yeah. Aha, náboj nebereme, to je výborný. Mm-hmm. Kdo potřebuje takovou prkotinu? Rozeběhni se a normálně jí to. Pak pojď ty fuchtle. Fuchtle. Ty ve, tam jí čumí celá lava. Ježíš, nech jí, chudáka. Tak tomu se říká být uflaškovaná. To by mě jako naštvalo, kdyby někdo se mi udělal takovýhle idiota těsně předtím, než bych umřel. Alkohol zabíjí, no. Tohle byl dobrý moment. Já miluju takovýhle momenty, kdy hry vezmou něco takovýhle a postaví to totálně na hlavu. Jo, teď si ale vem třeba, když bys k tomu stolu nešel, řekl si, mám všeho dost. No. Tak jestli by se to jako naskriptovalo u dalšího stolu. Já ti nevím. No, jedna věc, co jsem slyšel, co si lidi vychvalovali ohledně téhle hry, je, že má strašně moc věcí, které můžeš minout. To byla další 4 vždycky, no. Ale že má spoustu takovýchhle náhodných událostí, které můžeš minout. Že když někam přijdeš v určitý moment, tak se tam stane nějaká takováhle událost. Ale když tam přijdeš o něco později, tak už to mineš. Že jako fakt narazíš na spoustu unikátních momentů, který lidi ostatní vůbec třeba nezažili v jejich hře. Jasně, no. No protože oni chtěli, aby si to zahrál několikrát, že jo? Ale použít takhle herní systémy jako upgradeování zbraní k tomu, aby na tebe hodili takhle náhodný event, to je docela solidní. Ale on si to používá, ale málo. Hrál jsi někdy Puzzle Agenta? Jo, to by byl taky Telltale. Hrál jsi 2? Tam je moment, protože v té hře vždycky, když přijdeš k nějakému puclíku, tak se ti otevře pucl obrazovka, že jo, a ty to máš řešit. No jasně. No a v jednom momentu, někde ve dvojce, začneš řešit pucl,
a během toho, co ho řešíš, tak ti na obrazovku tě jumpscare malý zahradní trpaslík. Takže já miluju takovýhle momenty, kdy vlezeš do nějakého takovýhle sekce, jo, kde jo. Čekáš, že se aktivuje nějaká část gameplay, jako je právě řešení hádánek nebo upgradeování zbraní. A on tě to překvapí. A ta hra tě kopne do kulí během toho. No. Ahoj Meliso, nechávám ti to tady, kdyby se s náma konec rozhodlo připojit. Z ukrytu vyrazím hned za svítání. Zdržel jsem ostatní, co to jen šlo, ale Isac, už nás teď jistě hledá. Poslední skupiny deserterů máme všichni ještě v živý paměti. Plánujeme vyrazit na jejich a ověřit, jestli je na těch zvěstech něco pravdy. Třeba to jsou kraviny, ale je trochu slibný kravině, dám vždycky přednost před Isácovým fanatismem. Nezapomeň, kým jsme byli, vlb nás zala k sobě, ale nejsou to naši lidi. Mrzí mě, že jsi ze stadionu neodešel s náma. Doufám, že si to ještě rozmyslíš. Jiso? Mě by zajímalo, kdo tady je větší fanatik, jestli teda ti jako zízvenci nebo jak o nich mluvili, anebo ti vlv. Protože zatím to jsou magorži teda všude... zatím jsou jeden druhýmu docela velká konkurence, co? No ano. Ale kdybys teďka někomu nasral do té boty, ty ta sekera tam. A tady je druhá část. No jo, kdybys někomu nasral do té boty, myslíš, že by to někomu vadilo? No, pistole, ty ve klidně, já bych si ji vzal, no. To je nějaký sik. No, ale je to sik. Nebo vypadá to jako sik. Já vím, licence jsou zlo, no. Ale nedělej to. No to čvachtá. No super. To by nestačil bazének. Je, hele, jsem si došel, vidíš? No jo. To udělá teďka. Teď sleduju, jak se hra bugne a bude se opakovat ten stejný event. Ano. To by bylo hezký. Jako důvod, proč tenhle event fungoval, bylo, že než se to stalo, než tě přepadne ten magor u toho pracovního stolu, tak tě to nechá chvilku brouzdat v tomhle menu. No. Protože já jsem chvilku v něm brouzdal a teprve až potom na mě vlítnul, nebylo to okamžitý. To tomu podle mě docela jako přidalo. Teď si myslím, že bys to měl u každého stolu. Víš co, ale kdyby to začalo čekat, tak by se během pracování na tom stolu dívalo to sebe. A ten chlapík by pak byl spoza toho stolu. Ano, nebo by proskočil oknem, kdyby to bylo třeba naproti toho stolu. Jo? Nebo ze stropu. Ne, jo, my máme luk vlastně. Hm? Dálko? OK. Co? Za 80. Počkej, co to dělá na záměrném kříži? Automaticky jsem čeho zdál z nepřítele. Proč by to někdo chtěl? Hele, já chci rychlost natažení. Já bych spíš chápal, kdyby to třeba bylo silnější, ale proč jako bych chtěl vědět, že debil je 55 metrů přede mnou? Nová těmp, dýba. Ach jo, nevymyšlej ty nový názvy. Hele, už jenom jeden upgrade do pistole. Jsem rád, že ten kompenzátor zůstal. Jo, teď jsem to právě říkal, no, že se to uložilo. Tě venku se hezky smráplo, že tady bude apokalypsa. Jo, tady taky. Když kdyby to tomu dalo tu blbou pažbu, jo? Nedá. Já ani nepotřebuji, jako nepocituju, že bych k tý brokovnici něco potřeboval. Zvýšený zásobník je pěkný, ale to bych nejdřív potřeboval mý náboj, abych vůbec zaplnil ten původní zásobník. Ale nepotřebuješ, ty ve všem vidíš překážku. Jo, to je jasný, všechno je moje chyba. No ne, ale většina. Ale stabilita. Když já už v tom životě nejsem stabilní, tak aspoň moje puška bude. No, jestli bude stabilní stejně jako ty, tak nevím. Hele, teď je naleštěná. Ne, no. Vypadá pěkně. Ještě jaký má gor? Ten Al Gore. Jak tomu dokonce dal jeden náboj, hele. No. To je opravdu výhra. To je výborný, viď? Ten repráček na tom stole nebo na té lince. To je... Stejně tím zase rozstřelil nějaký blbý okno někde. Ano. Tak. Se to si myslím o hygieně. Jo. Jsem sledoval teďka video, který vyprávělo o tom, co by se stalo, kdyby se z měsíc nemil. A vypadalo to příjemně, hele. No to chlapík zkoušel. Tak jako víš jak. Aha.
No. Si typní těch kombinací za stolik není. Mm-hmm. Tam musíš typnout, kolik zaměstnanců vykořistil pár Druckmann. Tak samý devítky, ne? Ale to bude datum. No, jasně, kočičák. 04, 30, no. 24. Ta třicítka tam bude určitě. Ta tam bude určitě, no. Tak myslíš, že by to mohlo být jako 13, 8, 30? Jako datum? Oktobr, to je 11, že jo? Podívej se na tohle vývojářskýho kočičáka. A když je to super. Je, já neříkám, že ne, ale jak vidíš, že to je prostě jenom lupnutá fotka, že to není ani nějak stylizovaný, aby to bylo jako třeba výšák. A tak takhle jako fotky na kalendářích jsou? Oktobr je 10, daťák. Jeden... Jo, 10, 13, 30. Tak to pojďme zkusit. To je moje. Kapesníky použitý. Jaký hadry na podlahu. No, ne na podlahu. Okay. Ono to je těžký hrát ty videohry. No prdele. Netrefíš. Ne! Ne! Ty to musíš znovu, jo? No, pan Druckmann řekl, že jo. Pan Druckmann si může vytřít. Druk. Ne? No, to jsme tomu dali. Počkej. Jestli on to nebude naopak, jako 13, 10, 30. Nelíbí to dodržování směru. Co dělám? Já nevím. Já taky ne. To vidím. Dovedeš si představit, že bys měl takhle ve skříně save na svý spodňáry? Na spodňáry ne, ale save jsem chtěl. Na co? Ty bys se zdivil, na zbraně. Hele, nemyslím, že čtyřka tam bude, protože to je jenom nějaká zdravotní kontrola. To nemyslím, že je dost významná událost na to, aby si to někdo hodil do data. Počkej, jestli do ono to nebude 08, 10, 13, protože to je 8. Jo, ale tak to bude prohozený, protože Američani jsou divní s jejich datama. Já vím, no. Tak zkus 10... A jo, ono to je 8. 0, 10, 08, 13. 10.08.13, no. Ale co, když to byl programátor a používá jej, nebo i, uvidíme. Čkej. Okej, víš co? Prostě pojedeme o tý 99. Jo? Máš to v krvi. Okej. Tak zkus 80.13, no. Já přísám, že to není na schvál. Já ti nevím. Taky ne? Ne, tentokrát ne už. 13. Jo, takhle, že by to bylo. Tak víš co, hele, podívej. Existuje maximálně jenom kolik? Jenom 999 tisíc kombinací. Zas tak dlouho tady být nemůžeme, když budeme zkoušet jednu po druhý. A tolik kombinací to není. Proč tam zkou jedenáctku? Já nevím. Počkej, 13. 10. 8. Ne. OK. Teď jak tohle ta nejhorší epizoda téhle série? No, tak nějaká to být musela. Tak jsem švihlej na hlavu, nebo co? Podívej se ještě znovu na ten kalendář, tam to bude úplně primitivně napovězený. Tohle jsou pucly, normálně pro osmiletý děti. 10... 10, 8, 13. A nebo jestli to neudělali tak jako 20, 13 a pak toho 8, ale to ne. Tam ten oktobr bude. Myslíš, že to bude ta třicítka, jakože to je 30. výročí? Ale to je blbost, protože přeci když potom bude rok 2014, tak ten se jim nepřenastaví na 31, protože ten rok už to bude 31. výročí. Ne, hele, ta třicítka tam bude jenom, aby tě to zmátlo. No, to mě teda mate, hele, to teda jako splnilo účel.
Hele, počkej. Co, když ty srdíčka k tomu taky jsou jako 0,3, že jsou 3? Zkus to, 0,8, 30, 0,3. Za to nic nedáš. Jak jsi to říkal? 0,8, 30, 0,3. Jestli tohle vyjde, tak natočím vlog, jak si oholím hlavu. Ahoj, díky bohu. Ahoj, díky bohu. Ale může to být kombinace. A stejně bys to neudělal. Já už jsem si několikrát nalétoholil hlavu. Jseš magor. Tak je teplo. Jako úplně aspoň dohola, nejsem magor, abych si dával poštáře do ledničky. No to ne, no. Hele, 13. 8. Prostě máchej rukama. OK. Jaký číslo tady máme? Očividně tam je dal 13, že jo? No, jasně. 20. Hele, může to být 20, 13, 0,8, což se nám zjistilo, že ne. Nebo zkus to, no. Čiže, 20, oktober, 13. Oktober je 10. Hele, tam musí být nějak ten oktober, tam musí být nějak ta 13, tam musí být nějak ta 8. No tak máme 10, 13 a 0,8. Kde mám tušku, já si budu zapisovat ty kombinace. Podívej se na to, jo. Zkus 0,8. Já zkusím 10. 0,8, 13. To jsme zkoušeli už. Teďka zkusím 10. Tohle je ta nejhorší epizoda. 10, 13. 0,8, OK. 10, 13, 0,8. Takže teďka zkusím 13. To kolečko z toho sejfu dřív upadne. To by nebylo špatný. 10.08. Zkus 13.08, 10. Ty to zkusím, no. Ellie z toho klečení musí tak strašně bolet kolena. Neřeš Ellie, Ellie si to zaslouží. 08, 10. 0,8, 13, 10. Počkej, 0,8. Počkej, 0,8, 10, 13. No to nebude. Proč by ale rok byl uprostřed? 0,8. Jsou to Američani? 2013. Ne, 10, protože počkej, 10. Říkám 10. Kdyby v téhle řešil na tohle používat klávesnice, tak už bychom to měli. No nejde, no. Jo, myslíš, že to bude takhle, jako jo. No, Ellie, drž hubu. Já přísahám bohu. Ellie, ty jsi fakt ale blesk. Ježíš, co jsem zkoušel teďka? Nejdřív 10, že jo, jsem dával. 10, 2013 jsme zkoušeli teďka, že jo? Tak je tohle normální! Tak jsme úplně blbý! Nejsme. No, vzhledem k tomu, že... OK, hele, co když prostě uděláme 0,4? 0,8, 24. Zkus to číst, jestli tam náhodou nebude něco. Mhm. 0,8, 10, 13, to jsme zkoušeli. Toto nebylo. Zkus to zdravotní vyšetření, 0,4, 10, 13. Ne, já zkusím 0,4, 0,8, 24. Jo, takhle, jakože by to byly všechny ty dny? Naťák, já už nevím. Jestli jo, tak ten člověk, co vlastně tenhle sejf je debil. Já jsem si v životě připadal blbě, ale takhle blbě ještě teda ne. Tohle je jako poprvý, tohle je premiéra, daťák. Ta kočka se mě vysmívá. No ta kočka ne. Proč by to ale bylo to zdravotní vyšetření nebo ta evakuace? Nikdo si takové kraviny nedává jako safe? To musí být to výročí. Ale máš tam 8, 10 a 13, z toho nemůžeš udělat víc kombinací. Je tam to 30. výročí, tak počkej.
Tak zkusíme teďka pracovat se 30, OK? Tak počkej, 8.10. a 30. 8.10, 30. Taky. 8, 10, 30, takže teďka zkusíme 10, 8, 30. Fakt musel přinastavovat na tom sejfu furt. Tak jako je tohle normální? Zkus tam 30, 8, 10. Okay, 30. výročí. No, a je to 8.10. Ne! 30. výročí je 8.10. OK, takže taky tentokrát 30. výročí bude 10.8. Jo. Tady je ještě ta kulturní bariéra, co se týče psaní dat, no. Já nesnáším, ale to je jejich psaní dat. Taky ne. Tak to... Já jdu čítovat, kde mám ten mobil. Nemáš mobil. Tak Google. 30th anniversary puzzle. Calendar, safe. Puzzle. Puzzle. Teď kombinace je náhodná. Kdybychom zkoušeli od jedničky až do těch 999999, tak bychom to měli rychleji. Neměli. Počkej. Mě tady skáčou novinky o Obamovi, mě to nezajímá. Ať jak to? Třeba je taky v sejfu a potřebuje pomoct. Tohle nehorázný. No. Taky jako takovýhle idiot jsem si v životě nepřipadal. A to je jako co říct. Já myslím, že jo, akorát jsem měl málo sebereflexe. Okej. Okay. Jo, jsem offline! Jo, tak to pak jo, tak nemáme internet! Okay. Počkej, tak to zkusím já, třeba taky budu offline. Wait, how to open the wedding anniversary safe, jo, tak počkej. No. Jak už jsem to našel. Samozřejmě teďka tady čtyři odstavce o tom, co měl pan autor článku ke snídani, že jo? Ježíš, protože... O tom, potřeba. Jak byl venčit jeho pejska. Ještě šípečky, kam ti to vede. Jo, takhle. OK, daťák, tohle je naše chyba. Protože ono to je 30. výročí v roce 2013. Takže to musíš odečíst a dostaneš rok 83. Chápeš, jako, že se jako vzali. Jasně, že tam má datum, kdy... Takže to je 10.08.83. Jo, tak na to bychom nepřišli, tak to jsem rád, že jsme se to vygooglili. Nejhorší epizoda. Jako máš pravdu, no, některá hold být nejhorší musí. Tak proč by to zrovna nemohla být tahle? Ty krávo, nápověda na mobilu fungovala. Řemen. Tím švihá pan Drakman svým zaměstnance. Ano, a pak i sám sebe, přes koule. Jo, takhle? Jo, to bylo jo, takhle. A tak za toto čítování docela stalo, hele. Jak se tam kinklá to ramínko. No jo, no. Tak počkej, 132. Umožňuje výrobu účinnějších nástražních min. Zapalí láhle. To by mě nepadlo, no, to odečíst. To mě taky ne. Ty videohry jsou hodně moc těžký, jo, je vidět, že nejsme praví gameři. Pohyb přiměřeně je rychlejší. Já se za to nestydím. No, taky ne. Umožňuje odhalení nepřátel v režimu naslouchání na další vzdálenost. Ne, to byl režim N. Vyrobený množství šípů, ze 2 na 3. Je můžeš zadržet dech dokonce. Tak už to není jako za Joula, že sežral ty pilulky a zaměřovat se ti nekýval vůbec. Tady se ti taky nemusí kývat vůbec, ale je to omezený na to zadržování dechu, no.
No jasně, no. No prosím tě, stejně zase řekl, nebudeš mít moc munice, takže nevím, jo, jak to bude. Jo, to jako, to já se ani nedělám iluze, neboj. Tichá zabití jsou rychlejší a nenápadnější, no tak jo, no. Takže si ti nevšimne 15 zombíků, ale jenom 14. Ale jsem specialista. No, hlavně na prolomování sejfu. To teda. Se divím, že ještě normálně se nesetnělo. No. Potom jakou dobu jsme teďka strávili uvnitř. Tak ale víš co, ty máš výhodu v tom, že to můžeš prostě vystříhnout. Nic se stříhat nebude. Když mám trpět dál, tak budou trpět i ostatní. Shit. Sakra. Já začínám být na ty zamčený dveře normálně alergický. Tady je takový pusl si ty. Víš co, ty se probudil do takový tý hry od toho pana Jigsaw a utečeš z města? Zahrajeme si takovou hru. Jo, no tohle zase vypadá jako peklo a půl. No, tak tam zase bude spousta zombie day. Můžeš jí říct, proč jsem na tohle vylez? Já nevím, ale máš tam kameru. Tady. Jo, no. Tohle vypadá jako, že by se mělo jít blíz. No, ono půjde, ale tam najdeš klíč nějaký nebo něco. Jo, tady najdeš nějakou kravinu, co si přitlačíš k jízdě, protože vidíš, tady je vymlácený to zábradlí. Nebo no. Hezky to tam je i jako špinavý ukázaná ta cesta. A ještě tam hodili ten žlutý prapor, aby to bylo takový jako... Taky čum sem, blbečku, no jo. Kauce, by bylo... klamrisk. Víš, co by bylo hezký? Kdyby z toho kontejneru vybafl nějaký zombie, když to tlačíš. Ale potom, co se stalo u toho pracovního stolu, bych nebyl překvapený. Nebo nějaký zázračný bezděl. Mně by se to líbilo teda. To jsi udělal, proč? Já nevím, tak já jsem čekal, že se na to zahákne. A tu tam římsu. Tak nezahákla, no. Já bych chtěl někdy poznat pražský bezdělky. Ne, nechtěl. Bez srandy jeden můj sen. Věř mi, nechtěl. Jeden můj věř sen. Věř mi, nechtěl. Jeden můj nechtěl. Sen, který bych chtěl, aby se mě v životě splnil, je, že bych chtěl vidět bezďáky, co se ohřívají u toho zapáleného barelu. Ne, to neexistuje. Ta hra se ze mě normálně utahuje. Protože všude to vidíš a já jsem to ještě nikde neviděl naživo. A strašně potom toužím. Ty to musíš rozjet z té rampy. Já jsem, problém v mém životě je, že jsem neviděl dost šílených bezďáků. A docela potom jako toužím. Ty jsi zvrácený. Protože ve filmech vždycky vidíš takový ty pražičený bezďáky, co na tebe vytáhnou kudlu. A tady u nás po tobě maximálně somrou 5 korunu. Neznáš bezďáky na Václaváku. A chtěl bych právě. Nechtěl. Jako, asi máš pravdu, že nechtěl, ale dokud na to nedoplatím, tak chtěl. Já ti říkám, že já v tomhletom mám pravdu. Aspoň jo. V tomhletom mi věř, já chápu, že ty ale prostě nebudeš věřit. Ale já jsem se ještě neponaučil, takže nevím, proč bych to nechtěl, když vím, že bych to nechtěl, ale myslím si, že bych to chtěl, víš. To je právě ta zvrácenost, no, ty lidský mysli. Co bys dělal, kdyby na tebe někdo vytáhnul kudlu? Vytáhl bych na něj taky kudlu, anebo pistoli. Já? Jednoduchý. Já jsem slyšel, že spousta jako sebeobranných kurzů. Když dojde právě na to, že na tebe někdo vytáhne kudlu, prostě řekne, neobtěžuj se, uteč. Jo, nestojí no. To za to. Nestojí, no. Protože víš co, ono sice hezký je, když ti někdo názorně ukáže, kudy tím švihem jako půjde. Jenže ten člověk může udělat asi 15 milionů jiných pohybů. Ne, ale, Daťák, podívej, akční filmy mě naučili, že vždycky... Sklenář, že by měli radost. Že vždycky můžeš perfektně odhadnout, co ten bezďák s tou kudlou udělá. Aha, Comic Con.
Jenže tomu se říká choreografie, víš, ta nefunguje v reále. Ne, podívej. Všechny akční filmy jsou zároveň dokumentární filmy. Já a proto by ti takovýhle fikce neukazovali. Třeba Terminátor, můj oblíbený dokument. Jo. Tím se řídí spousta Američanů taky. V běžném životě. Co hodláš mě pobodat? Tak Američani, ty mají tu brokovnici pod tím polštářem, no. No, Američani mají tu brokovnici ve slipech. Ale každý si úplně děkuji říká jinak. Mm. Někdo brokovnice, někdo Jarda Sineckej. To já nebylo tam pěkný. To nebylo pěkný vůči Jardovi. Ježíš, Jarda by to pochopil. Ne. Já furt jenom čekám, až přijde mě ten e-mail od j.sinecky@noty.doc. To by to asi mohl být. Jenom, prosím vás, už mě nezmiňujte v těch vašich skriplených videích. Já tam být nechci. No a víš co, ještě by následovala nějaká výhruška s právníkama. No, no a ty, co bys udělal další... Tvrdlej. Hele, co ty bys udělal v další epizodě? Psal mi Jarda. Že ho ne, máme nechat, takže... Ne, možná, okay. Takže... A teď bys měl hodinový proslov o Jardovi, tyho. A on jenom u toho monitoru a ty vole, to je fakt dítě. Ty bys se možná uškrtil na tom kabelu. Já jsem zapomněl, že se můžeš plázet. Ten by se chudák na tom kabelu uškrtil. Ale tak jako naprogramoval ty kabely moc dobře. Jestli neuvním ještě jedny zamčený dveře normálně. Nečekaný. Teď jak recykluješ? Jo, hoď tam ten koš. Já ne, recykluju. Já recykluju plasty a tak. Takový ty základní věci, ale teda... Nejsem tak takový maniak na to, abych používal jako železný brčka a tak. A tak to já taky ne. Jako železní brčka jsou mimochodem děsnej humus. Ale... Co jsem to chtěl říct? Jo, že jako nejsem třeba takový, jako že bych strhnul etiketu papírovou z PET flašky a jako ještě to dál různě. No, to ti pomohlo. Tím si odemkl ty dveře. To je vždycky totiž nejlepší, že když obrovský korporace znečišťují naše prostředí, ale řeknou ti, že když ty budeš střídit ty láhve, tak tím pomůžeš. Jo. No hele, teďka IKEA chce dělat bezmasí kuličky. Jak mají, že jo, v těch restauracích své. A důvodem je, ani ne tak jako něco jiného, ale že chtějí jako snížit tu uhlíkovou stopu. Mě by zajímalo, a ono to většinou takhle je, že ten bezmasej výrobek udělá ještě větší tu stopu, než ten masovej. A tak z jakého masa ono to je? Protože hovězí je nejhorší na naše prostředí. Bez toho ani kráv. To je mix vepřový a hovězí. Ha? A tak teď to můžou udělat jenom z vepřovýho. Můžou, ale taky můžou říct, že dělají něco pro přírodu, když ve skutečnosti akorát škodějí, víš? Já vím, no. Ježiš, tohle nějaký proklensivinstvo. Tady na mě vybavne pan Drakman, ne? Ano, z toho regálu. Days of you and me.